Já bych vás chtěl přivítat na 27. zasedání zastupitelstva obce Vlatice vzhledem k tomu, že se jedná o nadpoloviční většinu členů zastupitelstva. Je zastupitelstvo podle paragrafu 92 odstavce 3 zákona 128 zbytky obcí usnášení schopné. Program, podle kterého bychom se měli dneska řídit, je následující. Za první zahájení, za druhé návrh programu zasedání jako schválení, za třetí kontrola 27. nápisu za obce ze 4.12.2013, za čtvrté projednání přefinancování úvěru, za páté organizační záležitosti, za šesté připomínky a podněty černozelené občanů, za sedmé závěr. Má někdo ze zastupitelů nějaký návrh navrženému programu? Kdo je pro? Kdo je proti? Nikdo? Za zapisovatele navrhuji paní Kamilu Novákovou, ověřovatele zápisu inženýr Antonín Trojanec, Vladislav Vyskočil. Kdo je pro? Kdo je proti? Nikdo? Bod číslo 1. Kontrola zápisu z minulého zastupitelstva. Pivovar Vlkovic. Smlouva o pronájmu pivovaru nebo obecní hospody je podepsána. Domovací retardel ulici Kemlínu, který zpracovala firma Signex a mateřské školky na obecní internetové desce byla vyvěšena veřejná vyhláška o návrhu obecně závazné povahy týkající se zpomalovacího prahu, který občanů může uplatnit připomínky. Tady k tomuto bodu se ještě budeme dneska vracet jedenkrát. Bychom měli ještě projednat, když jsme udělali chybu ve schvalování odměny pana ředitele základní mateřské školky, tak jsme se dneska celou problematiku ještě měli zabývat, taky si otevřeli zastupitelskou. Byla podepsána smlouva s firmou Domeček, kde firma nám 200 korun snížila měsíční paušál na ochranu čorky. Místní občané žádostí k rodinným domů na pozemku Malý Řádek zjistili jsme, že v podstatě máme tam část obecního pozemku, čili tuto cestu bychom mohli na obecní náklady prodloužit. Jedná se o číslo 4648, další související parcely. Žádost předložil pan Václav Cíta, Zdislava Kožinová, Marie Hanková, Ludmila Petrakurová. Přefinancování úvěru proběhlo otevírání obálek, byli jsme obeznámeni s výsledkem, který byl doporučen zastupitelstvu dneska v třetím bodu budeme taky projednávat. Žádost o pohledávky na hradné školy pana Řevá, abych dneska se touto problematikou rovněž na zastupitelstvu budeme zabývat. Takže bod číslo 4, přefinancování úvěru. Obec Vlatice oslovila v podstatě 3 peněžní domy. První nabídka peněžního domu v Verské Hradiště, kde tento peněžní dům nám nabídl 6,2 PA, to znamená, že výběrová komise tady tuto nabídku se s ní nezabývala, protože byla nejhorší. Dále byly oslovení Komerční banka a Česká spořitelna s tím, že jsme vám poslali v podstatě rezumé tohoto našeho otevírání obálek, které proběhlo 9.12.2014 9 hodin. Jenom pro vaši informaci, Komerční banka nabídla měsíční PIBOR plus 0,79, Česká spořitelná nabídla měsíční PIBOR plus 0,80. Komerční banka požaduje zajištění úvěru nemovitostmi, je zde možnost mimořádných splátek. Dostal jsem za úkol prověřit bod 8.27 ze smlouvy. Celkové náklady u Komerční banky při splátkách, které vycházely ze splátek, které platíme peněžního domu, činily 6 334 korun českých. Česká spořitelna, jak už jsem říkal, nabídla měsíční PIBOR plus 0,80. Zajištění směnkou plus
otevření běžného účtu Česká spořitelna nabídla 2 varianty splácení úvěr do 100 000 a nad 100 000 korun. Pokud budeme uvažovat o měsíčních splátkách 84 500 a celkové náklady jsou 6 216 000, což jsou větší než u komerční banky, ale pokud budeme zase u České spořitelny uvažovat měsíční splátky 100 000 měsíčně, tak v tomto směru celkové náklady 6 183 000 a komerční banka je při těchto 100 000 měsíčně dražší. Pokud vezmeme ale měsíční Libor plus odchylku, ta komerční banka v podstatě je o 0,01 výhodnější. Proto vlastně při otevírání obálek bylo konstatováno, že výběrová komise doporučuje na první místo komerční banku, na druhé místo Českou spořitelnu a na třetí místo Peněžní dům Uherském Hradišti. Já jsem na tomto projednávání poslal oba dva zástupce jak komerční banky i České spořitelny, takže já bych poprosil paní ředitelku Vladimíru Vlkovou, protože je žena, aby v podstatě, jestli se chce k námitce České spořitelny vyjádřit, aby se vyjádřila, než se zastupitelstvo rozhodne. Děkuji za slovo, dobrý večer, dámy a pánové, můj jméno je Vladimíra Vlková a zastupuji Českou spořitelnu jako jednoho z uchazečů o veřejnou zakázku vypsanou obci Blatnice na předfinancování úvěru ve výši 6 milionů. Děkuji za tu možnost vystoupit. Jak pan starosta konstatoval, byla podána nabídka s tím, že ta nabídka byla zpracována ve 2 variantách. Plně respektuje celou zadávací dokumentaci, to znamená všechny požadavky, tak jak byly v té výzvě uvedeny. Vzhledem k tomu, že tam byly ty možnosti a neúplně jednoznačně zadány výše splátek ve vztahu ke splatnosti, tak jsme ji zpracovali v těchto 2 nabídkách a ta jedna z těch uvedených nabídkových cen je nejnižší, proto teda považujeme za tu naši nabídku za nejvýhodnější. Nabídkovou nebo hodnotícím kritériem byla právě nabídková cena, takže nikoliv třeba úroková sazba, která samozřejmě tu nabídkovou cenu ovlivňuje jaksi úplně nejvíc. Tam ty ostatní nákladové složky už takovou roli nehrají. Nicméně znovu říkám, že ta nabídková cena v té jedné variantě, která byla předložena Českou spořitelnou, byla podle protokolu o výběru nejvhodnější nabídky nejnižší a máme proto za to, že ta naše nabídka byla v tomto směru při dodržení hodnotícího kritéria za nejvýhodnější. Děkuji. Tak ještě poprosil zástupce komerční banky, myslím pana inženýra Kožuka, jestli se k tomu vyjádří. Já si vezmu slovo. Dobrý den, vážení pánové, vážené dámy. Mé jméno je Libor Strouhal, pracuji v komerční bance ve Vesi nad Moravou. Mám teda tu čest, jak si obhájit naši nabídku, která byla předložena, jak říkala paní kolegyně z České spořitelny, skutečně v tom zadání bylo uvedeno, že to jediné hodnotící kritérium je vlastně ta nejnižší cena. Ta jedna z těch nabídek České spořitelny, která vychází výhodně z celkových těch nákladů, ale ovlivněna tím, že je tam rychlejší systém splácení. Takže v komerční bance je možnost taky předčasných splátek provádění, takže skutečně pokud bychom propočítali stejnou dobu splácení, tak jak byla u České spořitelny s naší úrokovou sazbou, včetně veškerých poplatků, které jsou s tím úvěrem spojeny, tak ta naše cena je nižší, jak je vlastně ta cena té České spořitelny. Je tady ten problém v porovnání vlastně těch 2 zadání, kdy zadání nebylo úplně jednoznačné a bylo mírně zpracované jinak u komerční banky, jinak u České spořitelny, ale pokud bychom to dali na stejnou úroveň, tak díky té nižší úrokové sazbě i nižším poplatkům za zpracování toho úvěru ta celková vlastně částka těch nákladů spojených se splacením tohoto úvěru je nižší. Takže proto si myslím, že podle zadávacích kritérií, tak jak byly stanoveny, že nejnižší cena je vlastně to hlavní kritérium, tak ta komerční banka je tedy skutečně v tomto okamžiku výhodnější. Já děkuji. Takže v podstatě má někdo za zastupitelů ještě nějaký dotaz tady této problematice.
Pravda je ta, že pokud budeme vycházet vyloženě z úroku z úvěru, tak Komerční banka měsíční Libor plus 0,79, Česká spořitelná měsíční Libor plus 0,80, čili to rozdíl 0,01%. Pokud se budeme dodržovat toho, že bychom potom v podstatě museli rozhodnout zastupitelstvo města, jaké tam dáme měsíční splátky, pokud budeme vycházet z měsíčních splátek 84 600, tak při úvěru, který vlastně nabývá Komerční banka, Česká spořitelná, tak ta Komerční banka je výhodnější. Pokud ale budeme, nebo si řekneme, nebo souhlasíme, že budeme splácet 100 000 měsíčně, tak si myslím, že ta Česká spořitelná díky tomu, že se jí bude platit víc, tak radši interval, tak ta její nabídka je výhodnější. Je na nás, abychom si teda řekli, jaké tam máme měsíční splátky a podle toho v podstatě se dá spočítat celková cena za splacení každého úvěru. Nabídla Komerční banka variantu pak dodatečně 100 000 měsíčně splátky. Cena nabídla tam pouze. Já jsem požádal Českou spořitelnu paní inženýrku Vladimíru Motlovou, aby nás pracovala nabídku na 84 600, abychom jednoznačně teda dneska mohli říct, která ta nabídka je pro nás výhodnější. Poslal jsem mi to mailem, takže předpokládám, že paní inženýrku Margaretu máš tu nabídku. Tu částku vám můžu říct, já jenom ale k tomu v tomto okamžiku už jakékoliv další varianty té veřejné zakázky by neměly být úplně na pořadu dne, protože ta zakázka je prostě v takovém zadání, jaké by měli všichni uchazeči a jak s ním mohli všichni uchazeči pracovat. Takže určitě jako mám i to číslo spočítané, kolik by to stálo, ale tak, jak byla zadána ta zakázka a v okamžiku, kdy byly otevřeny ty obálky a všichni uchazeči mohli jak spočítat různé varianty, tak nabídnout různé formy zajištění, tak pak zase takové jako další různé varianty už jsou jakoby nad rámec teda té původní výzvy. Tak to hodnotíme my. Samozřejmě to číslo vám můžu dát k dispozici. Je to skutečně tak, jak říkali i kolegové, ten matematický poměr v té sazbě je jednoznačný, to vidíme. Nicméně je to, jak říkám, o tom, že v okamžiku, kdy byla podána nabídka a otevřeny obálky, tak pak už by mělo být hodnoceno z toho, jak byly ty nabídky předloženy a jaké ceny, jaká celková nabídková cena byla na ten úvěr napočtena. To zadání umožňovalo nebo nevylučovalo jakékoliv teda ty varianty. Říkám, nebylo, jak říkali kolegové, nebylo to tam úplně jednoznačné, takže pokud byla nabídková cena jediným hodnotícím kritériem, mohla být zpracována i ve variantách 100 000, protože zadávací dokumentace o 100 000 mluvila tak o splatnosti konečné, na kterou tedy nebylo potřeba 100 000 Model pro výpočet nabídkové ceny předpokládá měsíční splátka zhruba ve výši 100 000 korun za měsíc. Kritéria hodnocení buď pouze cena nebo ekonomická výhodnost nabídky. Takže jak to máte pravdu, já si myslím, že v podstatě v tom oslovení nezaznělo přesně, kolik bychom byli schopni splácet, protože v podstatě bychom si dneska na tom zastupitelstvu měli říct měsíční splátku a podle toho propočítat vyšší ceny, za kolik nás ten úvěr bude stát. A znovu se vracím k tomu, že pokud vyjdeme z částky, kterou platíme peněžní domu ve výši 84 600, tak ta nabídka, která je výhodnější díky vlastně příkladu a odchylce, tak je výhodnější Komerční banka. A bohužel z toho nebylo úplně jednoznačné, že ty splátky mají být přesně v té výši, jaké jste tady. Teď manipuluje s nějakou částkou, co to je na centrální výběrové řízení.
Předpokládáme měsíční splátka ve výši zhruba 100 000 korun. Vycházelo se z toho, že zastupitelstvo by mělo určit, kolik se bude splácet, jestli 100 000 nebo 1 000. No tak zastupitelstvo nemůže rozhodnout o tom, jako jestli komerční banka bude tím ústavem, jako kterého se vezmeme nějaký úvěry a může česká spořitelna. A byla samozřejmě, že to vydanávací podmínky byly tak přesné, jako tak někdo z těch dvou jako musel vyhrát, jako, nebo tady nemáme něco řešit. Pokud to zadání je nejasné, jako tak musí dívat, jestli se tam vyjede nějaké právo zrušit tu soutěž, že tam musíš ty podmínky vypsat tak, aby to bylo zrozumitelné bankovním ústavu, jako aby mohli od zakázku jako standardním způsobem soutěžit. Já z toho zároveň chápu, že tam jedna částka objednáře. Ale oba zástupci těch bank říkají, jako, že dodání prostě nebylo tak přesné, jako abychom mohli jaksi určit toho vítěze. Když jste určili vítěze komerční banku a Česká spořitelna nám tady říká, že v jedné variantě je prostě levnější než komerční banka. To není o tom, jako, že někoho teďka jako na tom zastupitelství jde. Že taky, jak si jde vlastně na náhradu škody, jako ta druhá banka poškozená na nás může si za to taky žalovat. Asi můžu do toho vstoupit. Vlastně komerční banka nespracovala 2 varianty, tak jako dělala Česká spořitelna. My jsme vlastně tu flexibilitu, tu možnosti splácení dali v tom, že v těch podmínkách je uvedeno, že se může provést kdykoliv mimořádná splátka bez jakýchkoliv poplatků. To znamená, že se rozhodnete na vyšší splácení, vyšší částky, tak vlastně v té úvěrové smlouvě je definováno, že se musí splácet minimálně ta částka, která tam je definovaná v rámci těch úroků, ale pokud budete chtít provádět mimořádnou splátku v jakékoliv periodě, tak se tam vždycky může ta mimořádná splátka provést. Takže se klidně, pokud si odsouhlasíte, že chcete splácet, nevím, těch 100 000 korun, tak je to možné klidně provádět. Jo, mimořádnýma splátkama. Proto je tam větší flexibilita vlastně tady té úvěrové smlouvy v tomto případě, že je to napočítáno na konkrétní částku s možností kdykoliv provést mimořádnou splátku. Já to doplním, ta naše úvěrová smlouva má stejné podmínky o té mimořádné spláce. I tato možnost je v té úvěrové smlouvě České spořitelny taktéž uvedena, protože myslím, že systém úplně nepletu, tak byla v tom zadání požadována. Takže i ta smlouva je takto postavená s touto možností. Já si stále myslím, že prostě na hodnocení, že zápis jako ten vítěz už je vybrán. Není vybrán, který připravil doporučení. Tady jsme měli řešit, která ta nabídka je výhodnější. Ale zastupitelstvo je jako rozhodnutící komise. My jsme doporučili na první místo komerční banku, bude mít Česká spořitelna na třetí místo peněžníků. Otvírají se nějaké obávy. To je podmínky základ. V podstatě oslovilo se 3 firmy a nejvýhodnější nabídka schválí si tu smlouvu, schválí zastupitelstvo, protože zastupitelstvo schváluje úvěrové smlouvy. Výběrová komise pouze doporučí zastupitelstvo. Já opakuju, buď ty podmínky jsou přesné, jako ta, která si zřejmě vydala komerční banka, nejsou přesné, jako a de facto mají pravdu obvedle. Pokud se budeme držet měsíčního výboru plus odchylky, tak nakonec je komerční banka protože 0,01. Záleží na zastupitelstvu, jestli svolím, jestli určitý měsíční splátky nebo bude prostě i mimořádné splátky. Když byly na mimořádné splátky umožněny. Ale to nejde, že nemůžeme mít teďka na zastupitelstvu jako podmínky, soutěžení za určitý podmínek. To by dali jako poslední teďka nemůžeme to říct, že dáme jako 80 000 jako splátku a pak vydává Česká spořitelna nebo opačně.
Model pro výpočet nabídkové ceny úvěru 6 milionů korun čerpaný realizovaný do 15. ledna 2014 pro splátka 28. 2014. Předpokládá, že si splátka zhruba ve výši 100 000 korun za měsíc. Splatnost 31.12.2019 pro účely využité jednoměsíční výbor datum 25.10.2013. Kritéria hodnocení není pouze cena nebo ekonomická výhodnost nabídky. Ekonomická výhodnost nabídky je co? Ekonomická výhodnost nabídky je celková cena za úvěr, který my zaplatíme peněžní úrok. Kolik nás ten úvěr v tom čase a v těch splátkách bude stát. Tak jako když si tam cena nebo ekonomická výhodnost nabídky, to a to potom je to, jako si tady říkáš, že ekonomická výhoda je cena je úrok. Jeden z hodnocených parametrů je cena je co to? Cena je celková splátka, ale tu cenu ovlivňují měsíční splátky nebo jednorázové splátky, které v podstatě nejsme schopni teďka třeba říct, jestli to je jednorázové splátky tento úvěr. Dobře, ale většinou stabilní, to znamená stabilní splátek. To, že bychom někdy zaplatili větší splátku, je takový prostě jako bonus, s kterým teď dopředu nemůžeme prostě počítat. Já si stále myslím, že pro nás je důležité měsíční výbor plus úvěrová odchylka. A tam je rozdíl 0,01. Já bych se spíše zeptal jako zástupců těch bank, jako v čem konkrétně jako je nepřesnost té nabídky, jestli to, že tam nebyla určena přesná výše splátky, anebo termíny splácení doba úvěru. Celkový náklad na splácení toho úvěru vždycky je samozřejmě hlavně ovlivněn výší úrokové sazby, potom je to samozřejmě délka splácení toho úvěru, kterou ovlivníte samozřejmě výší. Jestliže něco splácí díl, tak při stejné úrokové sazbě samozřejmě zaplatím více. Jo? Takže pokud jsou nastaveny ty podmínky na přesno, to znamená, vím, že mám splácet určitou přesnou dobu, tak potom jediné rozdíl vlastně v té výši těch úroků nebo v té nákladech na to splácení tého úvěru může být pouze ten úrok. Plus poplatky spojené s čerpáním té hypotéky a tak dále. Tady myslím, že to nemáte ani vy žádné poplatky, ani myslím my. Jo, my tam nemáme žádné poplatky spojené s tou hypotékou, nevím, jak spořitelná tam na tom je, jestli tam něco je s tím spojeno. Jo, takže v podstatě ten náklad celkový na ten úvěr je tvořen poplatky spojenými s tím úvěrem a potom samozřejmě úrokovou sazbou. Jaké množství úroků se zaplatí, je odvislé od toho, jak dlouho ten úvěr splácí. Takže pokud mám nastavené kritéria tak a mám dvě nabídky, kde mám přesnou dobu splácení, tak samozřejmě ten rozdíl je pouze v tom úroku. A tady byla přesná doba splácení. Tady nebylo uvedeno, jak dlouho se to má splácet, ale tady to vlastně Česká spořitelna to vysplácí o něco dříve při těch 100 000 té měsíční splátky. Takže tam to teoreticky jsme to mohli napočítat. My taky na těch 80, mohli na 90, na 100, na 120, tam těch variant mohlo být více. Prostě udělala se nabídka, že to bude při té spláci té výše splátky, kterou máte teď momentálně u toho stávajícího finančního domu. Plus, pokud budete chtít, tak je tam možné provádět mimořádné splátky. Takže čím dříve se ten úvěr splatí, tak potom více těch úroků samozřejmě zaplatí. A teď jakých úroků? U nás je to po tu 1 000 nebo tu setinu vyšší, u té spořitelny by to bylo o tu 1 setinu vyšší. Takže to je pro lajky jako problém byl zejména v tom, že neřekla, že chceme to splácet 10-20. Tak, nebylo řečeno, ty podmínky pro ten přesný výpočet těch nákladů spojených s tím úvěrem nebyly stanoveny úplně přesně. Já myslím, že jste to právě řekl úplně jednoznačně a úplně přesně, což musím jako říct, že děkuju za to, protože je to opravdu tak, jak jste vy přesně ze svého místa řekl. A jak to i kolega z Komerční banky, nebylo tam jednoznačné zadání a pak ten uchazeč může nějakým způsobem s tím zadáním pracovat, jestliže je hodnotícím kritériem nabídková cena. A zase jste řekl úplně správně, že v tomto momentě se jako ty dvě nabídkové kritéria překrývají, protože pokud je tam ekonomická výhodnost nabídky, což může, a taková kategorie skutečně existuje, pak by mělo být řečeno, co je tou ekonomickou výhodností nabídky. Její jednou součástí je skutečně cena, ale pak tam můžou být další parametry, třeba zrovna to zajištění, ve kterém se třeba zrovna my lišíme.
A zástava nemovitostí zase přináší nějaké další, třeba finanční náklady, než zástava sněhu, ale to nebylo předmětem hodnocení, když jsme to ani jedna strana zřejmě do té nabídkové ceny nezahrnovali. Takže tam ta nabídková cena jako jednohodnotící kritérium a ekonomická výhodnost nabídky se skutečně v tomto momentě překrývají a jak jste správně řekl, jako není definovaný v té zadávací dokumentaci nějaký rozdíl, protože hodnotící kritérium ekonomická výhodnost nabídky neobsahuje další popis, čeho se ta ekonomická výhodnost nabídky týká. Většinou se tam dávají nějaké další kritéria a navíc si těm kritériům přiřadí nějaká procentuální váha. A podle toho potom zadavatel vyhodnotí, který uchazeč měl ty dané kritéria, které si zadavatel nacenil nějakou váhou nejvýhodnější a výslednou nabídku prostě označí jako ekonomicky nejvýhodnější. To bylo to, v čem jsme se v těch nabídkách v tom postupu lišili. Ale je to tak, jak říkáte, pokud nebylo to zadání jednoznačné a nabídková cena nebyla, a pak by se měla seřadit teda ta nabídková cena podle výhodnosti, pokud se rozhodnete, že tuto nabídku budete hodnotit a budete z ní vybírat, pak by teda měla být vybrána ta cena nejnižší. Tady ta splatnost byla kdy na 31.12.2019. Ano, tam totiž došlo k rozporu, protože pokud se budeme držet splatnosti, tak nebudou vycházet nebo budou vycházet splátky nižší. Pokud se budeme držet splátek, pak bude ta splatnost kratší. To jsou ty dvě varianty, které jsme my nabídli obci. V jedné variantě jsme se drželi konečné splatnosti, v druhé variantě jsme se drželi toho zadání cca 100 000, takže jako by jsme si to cca dali do rovnítka a namodelovali jsme tu variantu na splátky 100 000. Takže ale v tom přírodě ty nabídky se v jednom bodě shodují. V jednom bodě, kdy Česká spořitelna má variantu splátek 84 500, to znamená, že to je do toho datumu, co jste uváděl, do toho roku 2019. A komerční banka vycházela ze splátek, který máme stejný, jak v současné době, jako takový 84 500. To znamená, že bude potom by se končilo v tom samém limitu, v té samé lhůtě. 2019. Takže potom máme dvě stejné lhůty. Ano, a komerční banka tu 0,01 v tom výsledku. Nemáme. Pořád je problém ten zásadní v tom, že oni soutěžili jako za nejasných podmínek. To tady jako slyšíte. A my nemůžeme takový ex post výlučit jako ve vazbě, jak jsme nějakou účelovou záležitost, pokud tam není jako jasně řečeno, jako hlavně jako tu nabídku mohli zpracovat jako nějakým rozumným způsobem do soutěžní podoby, jako není ta doba, jako není tam jako přesná splátka, nebo není tam přesnější splátka, to já si má kromě jako záležitosti, jako tak. A ta doba tam uvedená je, ne? Ta doba tam je splatnost 31.12.2019. No a k tomuto datu byly podané dvě nabídky, jedna z komerční banky, jedna ze spořitelny. Spořitelna přidala ještě jednu nabídku. Když potom do toho vstoupí třeba peněžní doma komerční banka a přidají zase zkrácený, tak jí to zase vyjde ví. Protože čím se jde už je zkrácovat, ta zakázka už je jedna. Takže máme to jedna, je to 12, tak to k tomuto datu stáhneme a porovníme a vybírat. No tam podle mě stále výhodnější komerční banka od 0,01. Já s dovolením ještě k tomu, tady ta situace, o které mluvíte, by byla jako skutečně jednoznačná, kdyby ta nabídka, teda ta poptávka vylučovala variantní řešení, ale protože ho nevylučovala, tak potom pokud součástí té nabídky, která byla už podaná, ale při samém počátku, to znamená, my jsme ji nedodávali tu druhou variantu někdy dodatečně, my jsme ji dodávali hned při tom prvním zadání zalepené obálce, která byla otevřená prostě v řádném režimu, tak jak se otevíraly i další obálky, tak pak a hodnotíte nabídkovou cenu, pak máme za to, že by měla být vybrána ta nejnižší nabídková cena.
A jestli jsem se chtěl zeptat, pokud zastupitelstvo nebylo ani při té variantě, ani při té variantě, kde to zruší, se může stát, že bude 4 pro, 4 do toho a zdrží se hlasování. Musí být na společný věci. Ještě to jde zrušit a myslet. Tady není zrušení. To se dalo na který je třeba Tam v tom zadání skutečně byla uvedená ta konečná splatnost toho úvěru, přestože, jak říká kolegyně z České spořitelny, tam sice nebylo zakázané variantní, subvariantní vlastně tu možnost toho splácení, ale pokud je tam zadané teda konečné datum, tak si myslím, že to hlavní hodnotící kritérium by mělo být postaveno na té variantě s konečným datumem splacení, to, co je uvedeno jako v tomto zadávací studii. Já si myslím, že to konečné datum, jak říkáte, je opravdu prvotní, čeho bychom se měli držet, že to konečné datum splatnosti úvěru přesně říká, jaké budou splátky, ani že tam uvádíte, protože to je konečná doma, zde se to spočítá, se vyjde přesně splátka, ale pokud tomu toto stáhneme, pokud budeme konečný datum splatnosti, to se týká toho starého, ano, to bylo v zadávací podmínkách. V zadávací podmínkách byla splatnost 11.12.2019. Takže to je splátka. A splátka tam vycházela 84 600 do Komerční banky. Česká spořitelna dala 2 splátky, jednu splátku dala 84 500 měsíčně a dala 100 000. Samozřejmě, když dá 100 000, tak zkrátí si životnost úvěru a budeme platit menší splátky. No ale tím druhou variantou je vlastně porušena podmínka toho zadávacího, že tam je vlastně zkrácení, že tam není dodržena ta lhůta toho vlastně toho splácení. Tam byla nějaká částka, že v tom 2019 zaplatíme Komerční bance 6 900 000, to je spořitelně 6 850. Vyjednáme jsme všechno třeba. Ne, se aplikovat tady, kolik máme měsíčně platí. Ale já si myslím, že to tam tak je, že v tom vyhodnocení je, že pokud to stáhneme do 31.12.2019, tak v Komerční bance zaplatíme tuším nějakých 6 230 000 a spořitelně zaplatíme 6 216 000. K tomuto datu, že jsou tam tyto čísla, tak jsem tomu rozuměl. A je tam ještě varianta, když se to uvidí a bude to dřív, bude to splatek 31. lednu, to znamená 11 měsíců dřív. Tak potom samozřejmě kde se to dřív smlouvá. Tak to v těch zadávacích podmínkách mělo být napsané, jo? Takže když bude vyšší splácení, je jednoznačně napsané, tam to není napsané. Myslím, že ani zákon o veřejných zakázkách ani neznám ten případ, že by jako některé to zadávací kritérium mělo nějakou vyšší prioritu než kterékoliv jiné. Jo, tam prostě ano, splatnost určitě je důležitým faktorem, ale stejně tak je tam ustanovení o vyšší splátky a nemyslím si, že jeden z nich má prostě nějakou vyšší prioritu než druhý. Obojí prostě jsou součástí úvěrového případu a myslím si, že mají úplně stejnou váhu. Myslím si teda, že to tak je. Takže chápu správně, aby to nebylo matoucí, tak tam měl být uvedený konečný termín splácení anebo částka. Je to o té nejednoznačnosti. Nemáte jednoduchou úlohu, protože skutečně uchazeč by měl hodnotit srovnatelné nabídky a v tomto momentě bych řekla, že úplně srovnatelná nabídka, protože ty kritéria prostě nebyly zadané jednoznačně z vaší strany. Jako ten termín splácení tam je jednoznačně daný, takže tam jako to v tom problém nevidím.
No to důležité, to kritérium, co tam je, a ta výše té splátky je tam uvedena, myslím, že do 100 000 korun, tak to tam splní obě ty varianty, jak Česká spořitelná, tak Komerční banka, tak... Kdyby Komerční banka taky navrhla 100 000 měsíční splátku, tak jsme samozřejmě ten odbír splatili spíš a zase ty plátce nám byla výhodnější než u České spořitelny, protože 0,01 je to sice nic, ale prostě to číslo tady je, si myslím, to výběru je více důležité. Ten rozdíl 0,01. Když vidíte tu sazbu, jako a ostatní podmínky, jako když tam budeš být nadefinovaný, tak že víra je prostě ta sazba, která je vyšší, jako nebo vyhraje. Takže to může vybrat něco nějaký nepřekonatelný celá suma jedna. Třeba teď stojí, že prostě nejasně jít do toho výpisu nového výběru, ale vlastně tak z tohoto zadání chytneme věci, která tam napsaná je, a to je termín. Podle mě se mělo přeskoumat, jako, jak je to s tím zrušením a nezrušením, jako, pokud je to možné, jako, tak jako, já bych doporučoval spíše to zrušit, jako to předpokladu, jako, že ty banky jako, vůbec budou mít jako, potom chuť jako, a šanci jako, soutěžit jako, v zakázku. Takže teď tak říkám, nějaké rozhodnutí je, jestli pro Komerční banku a nebo pro spořitelnou, jako teď se právě zadáváme jak na další malé. Takže musí naši navázat na vědomí, znovu. Ne, musí zrušit. A zrušit to tam není napsané, tak je to. Tak jestli to, že nás to řídí s nějakým zvláštním zákonem, který je ráda za něco napsáno. Dá se tuto konkrétní Takže v podstatě toto výběrové řízení nemá vítěze a musím se zeptat renomované advokátní kanceláře, zdali se toto výběrové řízení dalo zrušit za jakých podmínek. A potom dá teda přesná kritéria, přesně stanoví. Stejně tak, jak jste Komerční, tak je to... Tady dva šéfové banky, kteří to bankovnictví nedělali 14 dní, říkají, já jsem vyhrál, ten druhý říká, já jsem vyhrál. Já si nehraju na toho produkce, jako má pravdu pan Stavoval, jako paní ze spořitelů. Já to neumím. Jestli to umí někdo z vás, jako tak není hlasný. Když zastupitelstvo chce ukázat starostovi prověřit řešení tady tohoto tendru na poskytnutí provozního úvěru. Zjistit podmínky a vypsat, když tak, nové výběrové řízení. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se někdo? Já děkuji zástupci Komerční banky za účast na našeho zastupitelství. Děkujeme. Naschledanou. Takže pojďme dál. Byla požádána Renanová, vážně poslatý národní číslo popisné na C8 o tom zdání, tady ta podřízna dala nějakou finanční částku na opravu signálu, přiznance, že toto oslovení proběhlo 21. 22. na jednatel společnosti pan inženýr Václav Tolar na účet už poslal v podstatě 5 000 korun, takže bychom měli pro pořádek tuto darovací smlouvu schválit, protože v následujícím rozpočtovém opatření tady s těmito 5 000 počítáme. Říkám, jsem si domluvil, že napřed musí zastupitelstvo schválit darovací smlouvu a potom teprve má poslat peníze. Přiznám se, že pan inženýr Václav Toral byl velice rychlý, taky pinzury máme na účtě. Čili bychom měli tu darovací smlouvu v podstatě buď si na vědomí,
20, nebo potom je třetí varianta ty peníze vrátit, schválit a potom teda znovu tu dávací smlouvu projednat. Takže kdo je proto, abychom dávací smlouvu na vyšší 5 000 korun od firmy Jelena Nová schválili? Kdo je proti? Dostáváme se tím pádem návrhu na první změnu rozpočtu obce Blatnice pod svatým bankovníkem, bylo vám to posláno. Čekali jsme v podstatě ještě na poslední informace týkající se rekonstrukce vodovodního přivaděče, jak se domluvíme s fondem. U příjmu položka dotací Moravského kraje 3 720, příjem Hřbová místa předpokládá město 20 000 korun, VOD rekonstrukce vodovodního přivaděče 400 6 800 000, daň z příjmu fyzických osob 325 720, Báda Nová 5 000, celkový příjem 7 647 000, výdaje na rekonstrukci 400 000, vodovodu 6 800 000, vratka dotací 132 000, monitoring půdy 10 000, veřejné osvětlení 300 000 korun, cymbalová muzika, dár od Nová 5 000 korun. Čili příjem i výdej je v podstatě totožný. Má někdo tady k tomuto návrhu na první změnu rozpočtu připomínky zastupitelů? Kde je proto, abychom ji schválili? Kde je proti? Že se někdo. Na vědomí jsem vám poslal i v podstatě návrh na 7. změnu rozpočtu obce Blatnice pod svatým Antoníkem za rok 2013, kde v podstatě jsme dorovnali jednotlivé parametry, tak abychom splnili rozpočet z roku 2013. Mám někdo tady k tomuto návrhu připomínku, protože vám jenom dávám na vědomí, protože nám jenom zastupitelstvo jsem byl pověřen tady tuto 7. změnu schválit. Má někdo k tomu nějakou připomínku dotaz? Pokud ne, to je dál. Měli jsme první audit, tam se nám minulé zastupitelstvo stala trošičku chyba, protože jsme v podstatě schválili vyplacení odměny řediteli mateřské školky. Dodatečně auditor zjistil, že jsme v podstatě tady tuto odměnu počtu zastupitelů, který byl přitom neměli schválit. Takže, protože tam bylo nás 7 a bylo tam 7,02, že tam byli před počkat, ne, počkat, to bylo 6, tam polničili, že nám bylo 5, no a bylo 5 pro a byli proti. Takže v podstatě my jsme si to špatně tenkrát na zastupitelstvu uvědomili, takže dneska bychom znovu měli odsouhlasit. Měli bychom zrušit usnesení číslo 25 z 2713, jsme to schválili a znovu schválili odměnu panu řediteli ze Šumiště ve výši 15 000 korun. Čili kde je proto, abychom zrušili usnesení číslo 25/27/13. Kde je proti, že se někdo. A teďka bychom měli schválit odměnu pro pana ředitele ve výši 15 000 korun. Už jsme to řešili v podstatě minulé zastupitelstvo. Na tomu byly nějaké připomínky do odměně, kde je pro, aby jsme tuto odměnu schválili. Kde je proti? Držel se někdo? Jeden je proti. Dostáváme se. Já jsem hlasoval minulé, jsem si to průvodnil. Já si myslím, že odměnu, o kterou žádá, že v podstatě vyplynula z jeho pracovních povinností, proto jsem Neferkovi se bylo jako trošku dobrý zvyky, jako vždycky, jako těm ředitelům jako a taky učitelům dávat odměny, jako takže. Jo, všechno? Proč bychom měli vypočít jako v roce 2013 nebo 2014, na toto zastupitelstvo se nám přišlo několik žádostí o příspěvek.
Je to v podstatě 6 žádostí. Rezervu v rozpočtu máme 310 000, tady na tyto žádosti s tím, že 200 000 je tam ponecháno sportovců. 250. Ale tam si myslím, že tu záležitost tam určitě vystává. Takže máme ještě určitou rezervu, počítáme zhruba 60 000 na podpoře vlastně spolku a jednotlivých organizací. A máme tady žádost o příspěvek, kde František Cáb, Katěr Holova, Jakub Cíka, Pavel Rolec, Ondra Tědhala nás žádají o příspěvek 10 000 korun na pořízení víkendu mladých lidí převážně z Blatnice. Jde strany v přírodě ubytování ve strany s podsadou. To máme 10 000, potom tady máme... Můžu prosím vás nějak prostá blbost, přečtěte to prosím vás celá. Já jsem měl, kolik vlastně máme na to peněz. Tak, když se řekl krátce nějaký víkend mladých lidí. Vážený pane starosto, vážení zastupitelé, jsme skupina mladých lidí převážně z Blatnice, která pořádá každoročně tábor pro děti v termínu velkých prázdnin. Většina těchto dětí navštěvuje základní školu v Blatnici. Děti tento týden stráví v přírodě, ubytování ve stanech s podsadou. Připravujeme pro ně tematický celotýdenní program zaměřený na hry, dovednost a zábavu. Stravování Petka je také stará naší režii. Na jejich zdravý týden tohoto tábora dohlíží fundování zdravotní. Hlavní vedoucí absolvoval odbornou přípravu na funkci hlavního vedoucího na dětském táboře podle předpisů MŠMT. Na tomto všem se podílí více jak 10 lidí, kteří tento tábor pořádají ve vlastním čase bez nároku na odměnu pouze za stravu a ubytování. Žádáme o finanční podporu ve výši 10 000 korun, kterou použijeme k zaplacení nájmu tábořiště. Základem vyřízení předem děkujeme František Cáb, Lenka Tědholova, Jakub Cíka, Pavel Lorenc, Ondra Tědal a další. Tak. Já bych jenom k tomu, tady všechny ty žádosti každý zastupitel dostává. Je pravda, že vás to třeba může zajímat, ale kdybychom tu četli každou žádost tak tady budeme asi jako do rána. To za prvé. Za druhé, co se týká, bych chtěla ještě říct něco k těm dotacím jako všeobecně. Uděláme to tak, že příští rok, nebo kdo bude v novém zastupitelstvu, tak dá asi zavčasu vědět, protože se množí žádosti o příspěvky v momentě, kdy už je dán rozpočet na další, na ten rok teda uzavřený. Potom taky všechny subjekty, co si o to žádají, vlastně nejsou ani subjekty, protože když jsem se dívala do roku asi 2007, kdy byly dělané podmínky pro přidělování dotace, tak jedna z podmínek je tam, že by vlastně měl při té žádosti doložit k tomu ten subjekt i například e-shop. Jo, což začíná v těch případech složit, že to jsou prostě neregistrované spolky. Je to třeba těch mladých blatnických vinařů je neregistrovaný spolek, ale zase jako dělají něco jako pro tu obec. Obec, která není povinná všechny odsouhlasit, vždycky záleží na tom, k čemu a za jakým účelem lidé ho chtějí. A potom každá organizace nebo žadatel dostane pro dotace, tím ještě apeluji na to, jestli tu někdo nedodal 31.12. ledna, teď to bude vyúčtování dotace za minulý rok, tak aby bylo učiněný. Tak, to je všechno, co jsem chtěla. Takové žádosti, které nemají účel, třeba tady ty tábory přes Matíci nebo něco takového, která zaregistrovaná je, tak proč to nejde přesto? Jak je tam problém? Že ten tábor už nedělá. Ale jsou opravdu podmínky a my jsme vůbec neměli porušovat. Bývalo to, že to dělá, že to nedělá. Ty podmínky platí už žádný 8 let. No je pravda, že máme spoustu spolků, které jsou hodně aktivní. Ale co jsou nějaké podmínky? No, ale je tam třeba kromě čas, je tam i třeba jako zřizovací, nebo teda zapadající schůze, nebo nějaký prostě papíry, čím se zabývají, nebo něco aspoň, aby jsme se měli o co opřít, kontaktní osobu, adresu. Něco tady papíry přesně napsané, jak jsou to zůstupy, že můžeme jít. Jo,
mělo by to dát nějakou prostě... Ale však ta norma je, tady se má to dát na papíře několik let. Když se opravdu měli držet nějakých podmínek a stanovat to nebo protože pokud nám v skupině 5-6 soukromníků, kteří nemají žádnou evidenci, nic, příspěvek 10-15 tisíc, tak kdo zaručí, že si jich někdo nenechá? Kam ty peníze půjde? Měli by to uložit potom vyúčtování. Já bych to možná dělala jinak, že bych to dala do rozpočtového opatření, kde oni konkrétně donesou papír, že zaplatili za nájem. A taky papír si kdokoliv zvěřili, kdekoliv, jakýkoliv. Papíry. Prostě jsou ty podmínky nějaké schválené, že je to někde doštěvané jako nějaký krásný věci, pořád jsou to nesmí peníze, nejsou to naši peníze. Takže přijde kontrola, jako když jsme dali lidem, jakoby, jak ale teď je otázka, jo? Já to tady tak nadnáším veřejně. Je ženský vědecký spor? Není registrovaný. Musí to přednat asi jako přes nějaký existující účel, jako si to udělali podmínek. A vždycky donesli, dokonce ledna donesli účty, účetnictví donesli ústřičky, inženýrka se taková to zkontrolovala, že to je v pořádku, nebo donesli to a to vždycky to tak dělalo. Dobře, ale musí být tyto žádosti existovat popřed něco. Já bych asi doporučila těm žádostem, aby si opravdu zvolili spřízněnou organizaci, která vlastně jedna z těch podmínek bylo, že ty žádosti byly do konce roku podány. Když se nepodali to ty organizace, ví, to je to několik let. Vždycky se to dělalo tak, že se to, kdo nedal do toho rozhodujícího zastupitelstva žádost, tak už na ty další se nebrala vůbec žádost. Co se dá poté, každý to ví. Tady na schválil 6 žádostí. Tak vám říkám, že tady je žádost, že se má to spočítat, v plénu se ozvali hlasy, že to má přečítat, tak se vám to přečetá. Ale žádosti, které jsou podány po termínu, bych prostě zamítl. Pokud ta firma nemá ještě rozdělanou určitou výjimku, tak jako proč věděli všichni, že do konce roku se ty žádosti musí podávat. Někdo to stihl, někdo to nestihl. Nebo to zavření rozpočtu. Rozpočtu se stavoval začátkem prosince 2020. Konkrétně ty budou přesně. Takže proto se má to 4 skoro skoro 10 000 peněz. Žádost o příspěvek se mladých platnických dinářů o možnou finanční podporu ve výši 15 000 korun. Žádost o příspěvek ženský sport platnice žádá o svoji činnost na 2014 podepsaná Křiváková Anna. Sbor dobrovolných hasičů žádá o příspěvek ve výši 10 až 15 000 korun na pořízení slavnostního praporu. Důvod: v tomto roce se oslaví 110 let založení sboru dobrovolných hasičů naší obci. Spolek Antonínek žádá 35 000 korun, aby se koupil přírodu a svěř. Zabavová muzika Šumet žádá o příspěvek 15 000 korun. Když to spočítáte, tak se dělá do 20 000 korun. Všetky si požádání nebo nám podporní se schvalovala rozpočet, čili nemají povinnosti, když to normální rozpočtový vlastní seznam a zastupitelstvo má rozhodné si na nové volné. Protože na podmínka tyto žádosti nebyly v podstatě schváleny při schvalování rozpočtu. Ano, teoreticky se to může jako, že tam máme rezervu, ale zase narazíme na to, že je neporušená podmínka ničeho a takové věci, protože tady to nepatří. Nemůžeme třeba vyčistit je to možné. Dobře, ale oni nemají opravdu žádnou jistotu. Ale pokud vezmeme, já nevím, rybáře, oni mají subjekty, berou peněžní denníky nebo účetníky a mají všechno zaevidované. Takže tady toto je skupina prostě pár lidí, takže já bych to viděl přes úřední komisí. Takže příklad, zrovna ta komise, Cibalová muzika Šumet, to jsou vlastně mladí lidé,
kteří byli ve Studánečce, která byla pod základní školou. Oni odrostli, základce, jsou mladí dorostenci, jo, je tam už jsou i plnoletí, jako že na to zodpovídali, ale už nespadají pod tu základku a nejsou nikam zařazení, jako oficiálně, jo? Ale přitom pro tu obec hrají na společenských akcích a dělají. Tady jde to podpořit, protože vlastně ta kulturní komisí podpoří. Je to přijde lepší, navýšit peníze na kulturu a řešit to prostě jako přesto. A jak s tím z té kultury taky Jak zaplatí, to jsou... No, donesou prostě tak, jak donesou ten doklad, nebo dají, tak to bude přes kulturní komisi. Když se nás píše o to, jak to bylo výkoše, jako by potom šlo dále, tak to, aby nám to nevyrobila a řekl, že se bát. Jo, asi to ne. Víte, jako to je možné řešení prostě na to kulturu, když je finanční příspěvek na kulturu a tady za to kulturu jako platí přesunout ty peníze. Ale takhle dělají i jiné obce, kde třeba mají hodně, já třeba Lhota, jo? Že, nebo Hostůřská Nová Ves, kde mají daleko víc peněz jako na kulturu a oni vlastně už tady z tohoto si potom řeší i svoje zájmové spolky, co mají co dočinění právě s kulturou, folklorem třeba. Tady jste hlasík o žádosti být v podstatě ženský hlasící muži, protože ti mají ty složité ovoce. A když si vezmeš, že třeba vem si více malých praktických vědomostí, že v podstatě hledišti vinobraní, tak nastoupí jediný kroj, v podstatě jsou tam, spolupracují, pokud bych tam řekl, že se malý praktický vědomostí, tak v podstatě tam platice, kromě Vavřínku, má minimální zastoupení. Jo? Čili to jsou věci, na které by ta vůbec měla v podstatě přispět. Já třeba beru žádost o příspěvek na skupina lidí, třeba, že 20 další žádost nemají člověko, jak nám bylo zdůvodňovat, že utratili 5-10 tisíc. Ale jsou taky žádosti, proto se vás tím chtěl zeptat, o které by v podstatě ta obec měla mít zájem, aby ji prezentovali. Víte si, třeba tento problém byl hodně. Když se spočítali vody tento rok, tak v podstatě skončili zisku, celé hodně skončili zisku 14-17 korun. Jo? A příští rok, když budeme chtěli dělat hory, tak ty rodiče těch dětí dojdou a řeknou tak, za 14 korun to nebudeme dělat, protože oprávní koreje třeba stojí 500 korun. Pokud chceme udržet hory, musíme ty hory nějakým způsobem i ta obec musí prostě zabezpečit. Tak tam taky si dodali státci žádost, prostě, že chtějí 10 000 příspěvek. Nedali si, protože v podstatě vydělali veliký peníz vydělali na páteční zábavě vodové, která ten rok skončila v Jasku. Takže ti mladí lidi už na to nechodí. A je spíš o ten princip, tady prostě tady tyto skupiny, které co dělají, tak jakým způsobem to teda podpořit? Jediná něma to žádostma a budeme schvalovat nějaké takové příspěvky, anebo teda přes tam prostě zvýšit peníze kulturní komisi, protože máme tam určitou vytvořenou rezervu, protože tu rezervu navíc rozpočtu můžeme přesunout na kulturní komisi a tam si říct ano, na zastupitelstvu, pokud se máme byli hody, byla prezentace obce v Hradišti na Vinohradí, tak prostě těm lidem musíme aspoň vybrát těch prvních zaplatit, protože oni jinak jako na ty akce nebudou chodit. Však vidíte, tyto hody, vlastně týden před začátkem hodu se mladí lidi dali dohromady. Jinak to nikdo neměl zájem, protože ten ročník je strašně slabý, tam nebyli lidi v tom ročníku. Já teď nevím, jestli to řeknu správně, ale ještě jedna věc, právě co by bylo dobré, bude s tím víc práce, samozřejmě papírování, kdyby to bylo přes tu kulturní komisi, ale třeba pořizování krojů, tak mladí si koupí prostě jako krojové košile. Když to dostanou jako příspěvek, tak je to jako jejich. Když to my pořídíme jako přes kulturní komisi, tak ty kroje jsou vlastně jako obce, tím pádem, kdyby náhodou za rok jako zanikly, tak my to můžeme potom ty košile dát prostě někomu jinému kulturu. Jo? To bylo vyřešení. Platí se to je tady není na to jediná. To je to. Tady pod místo projevovaných tady nepůjde nikdo.
Takže já bych doporučoval v podstatě tyto žádosti buď jich vezmeme na vědomí a doporučíme jim, aby si jednotlivé žádosti dělali přes kulturu, nebo aby si vybavili klíčová a jim potom zasponzorovali. Čili co utáme, žádost o příspěvek, vážený pane starosto, vážení zastupitelé, žádost o každoroční tábor pro lidi v termínu velkých prázdnin, podepsaný František Cáblek, Petr Holova, Jakub Cíka, Pavel Rolenc, Moderace Pana Braša. Jedině doporučení přezičí. Budeme na žádost na vědomí a doporučení přezičí a vydičí a potom se rezervují za nějaké peníze. Žádost příspěvek se malý platnický vinařů je v podstatě to samé. Znovu říkám, že kdyby nebylo třeku malý platnický vinařů, platnický má zastoupení třeba v Rebišti vůbec na průvodu. Jedině... Ale vždycky tam vyjde, to začalo tak si ale když bylo auto, paní Kuřinová, tak vždycky tam jde, když měl celý auto. Z toho vyplývá já to už opatření na režim a můžu si požádat vlastně přes Převeďme tady z těchto rezerv, převeďme ty rezervy do kulturní komise a tady tyto požadavky převeďme přes kulturní komisi. Takže to doporučíme jít se pomalý platnických vinařů. Ženský sbor Blatnice, to samé. Žádost o příspěvek sbor dobrovolný na Čičovce Blatnice. Žádost o příspěvek ve výši 10 až 15 000 na pořízení slavnostního praporu. V letošním roce sboru slaví 110 let od založení sboru dobrovolných hasičů naší obci. Děkujeme za základné vyřízení starosta SDH Antonín Peprna. Je to žádost, která došla mailem 17. ledna, přeposlal se námi, takže... Vůbec je zřizovatel hasičů, tak proč oni žádají o prapor, protože vůbec za nich pořídí prapor je vyřešený. Takže by bylo dobré, kdybychom doporučili, aby vlastně v podstatě získali si 3 nabídky, aby jsme viděli, že jak se pohybuje cenová relace tady na tento prapor a potom si nezakývíte svou realitu neoptimálnější. Jo? To není taková část, to by bylo tam místo starostové. Jo, takže ta žádost tady je. Žádost o příspěvek na činnost. Myslivectví spolek Antonínec si vás dovolí požádat finanční podporu na činnost místě myslivectvího spolku na rok 2014. Spolek Antonínek aktivně vykonává právo myslivosti v naší obci a v současné době má 32 členů občanů naší obci. V souvislosti s žádostí vás chceme informovat o našem pracovním programu a aktivitami, které jsou finančně náročné pro rok 2014. Nákup antiparazitárních léčivých směsí 1500, nákup soli pro zvěř 1000, nákup jaderného krmiva pro období nouze 15 000, materiál pro obnovu krmivých zařízení pro zvěř 5000 korun. Celkem podle finančního plánu činí provozní výdaje 35 000 korun. Ne, výdaje na spolkovou činnost za provoz radí z vlastních prostředků a z příspěvku členů spolku. Vážíme si, že uvážíte obecnou prospěšnost naší práce jako spolku a podle možnosti podpoříte naše záměry. Obecní úřad Blatnice pod svatým Antoníkem přispěl za posledních 10 let na spolkovou mysliveckou činnost jednou v roce 2011 částkou 7 000 korun. Za myslivecký spolek Antoník je Jan Domíšek, předseda Lubovu Myslikaní na myslivecký hospodářství. Já myslím, že tam ten zájem není správný nic, určitě ani za mě a zároveň se dával, tak jak myslím, že to nějaké bývaly. Takže tam dostávali 20 000 dostávali. Takže jak bylo místo starosta, jako přece myslivec. A to jsou ti nový myslivci. Takže kdo je pro? Takže kdo je pro?
Je to normálně. Musíme hlasovat. Kde je pro? Mají čo všechno. Kde je pro, aby jsme tady tento žádost o příspěvek schválili? Já se ještě zeptám, a to druhé sdružení se žádalo něco. Takže jenom zájemná skupina. Kde je pro, aby jsme tady tuto žádost schválili? Nikde proti. Kdo je pro, aby jsme tady tuto žádost spolku Antonínek schválili? Kdo je proti? Zdržel se někdo? Tady máme cymbalová muzika Šumanic, je to v podstatě to samé, doporučíme cymbalové muzice Šumanic, aby to řešila potom přes kulturní komisi. Podepsání Jakub Prchář, Antonín Bogdán, Renate Halová, Jindra Staňková, Jan Cikulán, Marek Telík, Milan Mulín. Zhruba poslal jsem vám jmenovací dekret velitele jednotky sboru dobrovolných hasičů, kde v podstatě minulý pátek proběhla hromada hasičů v restauraci Savino, kde velitel JSDH hasičů pan Josef Sibr položil funkci, tak z tohoto důvodu jsem musel jmenovat nového velitele jednotky sboru dobrovolných hasičů, jmenoval jsem Petra Buzejka, dal jsem nám to v podstatě na vědomí. Poznáme se nám, že ho jmenují, nebyla žádná připomínka ze zastupitelů, takže vám dávám na vědomí, Petra Buzejka jmenoval 19. ledna 2014 velitelem jednotky sboru dobrovolných hasičů obcí. Další věc, tady máme žádost o třeba nemovitosti doménku obce Vlatice pod svatým Antonínkem, kde nás fotbalový klub FK Vlatice pod svatým Antonínkem žádá zastoupeným předsedou FK Vlatice pod svatým Antonínkem panem inženýrem Davidem Baňkem, kde nás žádá obec Vlatice pod svatým Antonínkem o převod majetku budova starých kabín bez čísla popisného na stavební parcel číslo 889, pozemek vede na LV 1001, který je nyní ve vlastnictví státu do vlastnictví obce Vlatice pod svatým Antonínkem. Tuto žádost podává FK Vlatice pod svatým Antonínkem jako výsledek hlasování valné hromady, která se konala 21.12.2013. Poslal jsem na tuto žádost a celá potom opravdu poslala v podstatě s ním katastrální mapy, kde tady tato problematika zakreslena. Může to na většinu státu. To je podle mě asi podle člověku nějakým způsobem. Nevím. My jsme čekali, jestli to do toho chceš něco říct. No, já bych to řekl z hlediska fotbalového klubu takové, že celé hřiště vlastně 99% pozemků je obecní. Pouze tady tento kousek, to není přímo ten část tady kabina, část toho parkoviště, ten betonové je přešel teď v Dubnu nebo něco po nějakých těch zásazích státu, přešel do vlastnictví státu. Takže aby vy jste vyřizovali tam nějakou parcelku, což je 1/10 třeba celého objemu hřiště, a zbytek na hřiště se nám měli jako zbytečné. Když už teda celá parcela patří, tak chceme, aby obec vyřídila. To bylo kdysi soukromníků a pak to jako obec normálně vykoupila ještě některé parcely, doplatila to, ale tady tato parcela, ona byla zastažená a prostě do určitého termínu se to měl požádat jako vlastní domek. Jestli to těchto vlastnictví určitě rozhodná věc, musí dát. Kolik je to můžu čtvereční? Já to nevím to přesně, ale Joran je někde mezi 10-20 To nebude stát 10 000. Tak to obec měla jako přednostní právo to koupit, protože ta se může přihlásit do kolik. Jednání to bylo trvá třeba rok a víc, ale určitě. A nebude žádná volební část. My jsme v tom jednali na hlavní ochotná, já jsem tam byla ochotná sdílna i doporučovala, jakým způsobem a ve všem záběru, proč my si budeme
celý zbytek hřiště, celé hřiště vlastně veškerý ten majetku obce. No, pak si myslím, že je to zájem obce, protože je to zájem obce, když někdo zjistí, tak může se dělat problémy, jako Takže zastupitelstvo obce je pro, aby obec Vlatice vstoupila do jednání s úřadem pro věcí majetkové zastupování státu a požádal o odkup tady tohoto pozemku. Kdo je pro? Kdo je proti? Může se někdo? Jak jsem vám říkal, v podstatě na minulém zastupitelstvu jsme projednávali, například minule jsme projednávali takové, které vznikly v podstatě na dvou místech. První místo je pod Starýma horama, před domem číslo 244 a v ulici Novosady před školkou. Tady tento zájem, nebo tady toto visí formou veřejné vyhlášky na naší obecní SC. Můžete, kdokoliv z občanů se tady k tomuto může vyjádřit. Firma, myslím, představitelka, který jméno nevypadlo, byla požádána, aby zpracovala na této místní komunikaci projekt tady k tomuto obsazení. Takže pokud se s tím chcete občaní nějakým způsobem seznámit, určitě si to, ještě to vy si můžete tady tento projekt přikomunikovat. Tak se musí zpracovat projekt, minimálně oznámí, že chceme provést retardéry tady těchto dvou částí Blatnice. Je to hlavně z důvodu bezpečnosti lidí a dětí, protože na těchto silnicích údajně někteří automobilisté jezdí nepřiměřenou rychlostí. Poslal jsem vám žádost mezinárodní kampaní Vlajka pro Tibet, kde nám došlo v podstatě datové stránce, kde jménem spolku Lůta vás tímto žádám, abyste jako demokraticky zvolení zástupci města, městské části či obce projednali na svém zasedání možnost připojit se k kampani Vlajka pro Tibet. Akci můžete podpořit vyvěšení tibetské vlajky dne 10. března 2014 zákonem o užívání státních symbolů České republiky. Protože tuto žádosti chodili v mailu, každý rok, tak jsme jeli se s nimi nezabýval, teďka už papírové stránce, takže vyvěsíme nebo nevyvěsíme. Máme, nemáme. Ale spolek Lůta slíbil, že pokud si objednáme, protože mají na skladě, tak do týdne dáme velice rádi pořádně. Takže nemyslete si, že ty vajky nejsou, oni jsou mají na skladě, to se jich zbaví. Takže stojí tam vajky. Jenom pro vaši informaci, základní mateřská školka Vlatice pod Svatým Antonínem se zapojila do projektu Škola základ života. Zapojili jsme okoliční obce, které jsou pod městským úřadem celý naše obec se tady do tohoto projektu Škola základ života zapojila. Tak. Já bych chtěl ještě teda, když se dostal k poslednímu předávajícímu bodu, vlastně říct hody. Tam se nám vlastně říká, že hody v tomto roce skončily ziskem 14 korun. Takže pokud chcete hody příští rok nějakým způsobem zabezpečit, měli zasponzorovat hody jako takové. Když se jedná v podstatě se startama státníma, tak vlastně říkal, že by bylo velice dobré, kdybychom
zvali na hody týden před latinskýma hodama, že by se vytiskly normálně pozvánky, oni by si obešli jednotlivé domy, protože když to dělají v sobotu, když se jim předává právo, tak jednak jsou velice unavení ten den, teď jsme schopni obejít všechny domy. A většinou to skončilo tak, že řada tady těchto států i toho doprovodu došli potom na zábavu a byli společensky mírně unavení. Proto říkal, že by bylo velice dobré, kdyby jsme změnili řád hodu a šlo se na hodí týden dopředu. Říkali, že je to změna, kterou začali praktikovat třeba ve hodě a kdybyste se jim to tam v té hodě osvědčili. Já myslím, že s koncepcí nebude problém, protože co se týká koncepce, jako... se pozvánky na hody a nosili se podnětě. A nosili se dnem předávání práva. Nenosili se. Já si myslím, že jak je harmonogram, tak i kdo se má na starosti, každý rok podává těm potenciálním státům tomu ročníku. Zmatek je jenom v tom, že oni nejsou schopni se domluvit, kdo si to teda vezme, kdo bude ten stát. Tahají vždycky až na poslední chvíli musí to zvolit. Jinak v té organizaci nebo v tom systému ta koncepce je. Je to tak? Jo, když dáváte jako povolku, externí povolku, jako není dobře, jako je to určitě dobře, ale ty hody jsou taky jako obecní záležitosti, jako je to obrovka, jako to nějaký kruž, jako aby věděli, že z něčím počítat. Oni v podstatě vydělali strašně moc peněz na patečení týdu a tento rok vlastně ta akce jim nevynesla téměř nic, protože jinak později začali, neměli zajištěnou hudbu, ale můj názor je ten, že já bych radši přispěl státkyni nebo té hodové kase a zrušil bych pateční výhody, protože s tím máme jenom problém. Nehledě na to, že možná bychom nás chce zachytili, se jako bych chtěl dělat na kulturáku Vánoční večírek, bylo projednáno, že by nám na to zhruba přispěli určitou finanční částkou a já mám strach, že pokud do toho kulturáku nějakým způsobem zainvestujeme rozumnou míru peněz, takže nám ten vždycky ten kulturák jako zničí. Nebo pošlejí tak, že ten vývoj bude zrádkový, že strany, které na tom kulturáku začnou. No, proto... Ano, to platíme reportu, všechno. Proto vlastně ti stáci došli, že by rádi chodili po té obci týden před, aby si vybrali peníze a měli nějakou určitou finanční zabezpečení. Ale bylo by dobré, když už budu chodit, tak to vejdu celou. Tak celou to jsem chtěl, že si tam je 14 korun výtěžek, 2014, by bylo by celou obec. Ale oni to právě v tu sobotu, kdy se předává právo, nejsou schopni obejít, protože právo se předává třeba 9-10 hodin, oni se stane na liturgická je hodina a půl, než uděláme fotky podobné věci, a v 6 hodin, ať už se doma převlékají okolo, protože 7 prostě začíná netovka. Čili oni za těch 6-7 hodin nejsou schopni tu obec obejít. Tam se zdrží, čili říká, že by bylo velice dobré, já už to říkám po třetí, kdyby v podstatě chodili zvat na hodin týden dopředu nezvršnou hodinu. Tím pádem by to všechno vyšlo. Já jsem jako říkám na kultuře, toto chodilo se na hody, já vám přijdu na Štěpána. Na Štěpána se chodilo po dědině od 12:30 odpoledne do večera a stihla se celá Blatnice. Na hody se chodí 2 dní, chodilo 2 dní, a čím to nestihnu? A jdu od rána. Takže já jdu oni sednu a jsou tam 2 hodiny, samozřejmě. Tak je to pomalá každá. Za půl dňa se na Štěpána a na Vyroženské. Od 12:30 do musíky se stíhala celá Blatnice. Ale pozor, na Štěpána a na Novýho se bylo
jenom po holkách. Jo, svobodný, ale do každého paráku se šlo, čili si to odpadlo vůbec vrátila. Nešlo se do každého paráku. To je výhodný. Tak, to je blbý rozdíl. To máš jedno, ale to je do každého paráku. jednou musí projít, celou prošli. To se hodilo 2 dní, ale to se hodilo 2 dní. Dále jsme měli náměstka inženýrem Rusko ohledně pronájmu koupaliště, tak zjistil, i my jsme zjišťovali Romci, že v roce 2014 město vhodné dotace pro to, aby uvažoval o jakékoliv pronájmu, jakékoliv úpravě koupaliště. Prostě není vybudován plný zavod v roce 2014 mezi Evropskou unii a Českou republikou. Byly přislíbeny dotace na tento problém až než v roce 2015. Proto tyto aktivity, co se týče inženýrů Ruska a Bezblatnice v roce 2014 asi budou spát. Čili to vám říká do té diskuze. A poslední věc, kterou bych chtěl projednat, zastupitelé ví, o čem je. Byl to vlastně poslední poradní zastupitelství, kde jste hlasovali o tom, že obec Blatnice byla oslovena panem magistrem Zbigněm Hronkem, který chtěl odkoupit pohledávku vedenou za panem Josefem Háčíkem. Bylo hlasováno, protože tady toto záležitosti se budeme zabývat na poslední zastupitelstvu 17. ledna. Nám v podstatě pan magistr Zbigněk Hronek oznámil, oficiálně má sděluji, že můj záměr odkoupit pohledávku za bývalým starostou již není reálný. Vzhledem k novým skutečnostem této věci, od kterého záměru bohužel odstupují. Za vaši spolupráci děkuji. Zůstává s přátelským pozdravem magistr Zbigněk Hronek. Já bych chtěl požádat pana Josefa Hlavčíka, která v této záležitosti si má nějaký návrh nebo něco. Tento požadavek vlastně vyplývá ještě ze starého občanského zákoníku. Příchodem nového občanského zákoníku tam nastaly problémy v podstatě v dědickém řízení. Jako takové. No, proto právníci dneska studují a můžu říct, že během 14 dní bude podán nový návrh jako na odkoupení pohledávky. Protože v podstatě nový občanský zákoník a dědici má se dále dítě, že takové věci, takže tam jsou v tom novém občanském zákoníku i naši právníci nejsou ještě tak jaksi chovaní a nejsou si jistí, takže v podstatě radši to stáhli, ale říkám, jen nejdřív 14 dní by měla být nová akce. Mrzí mě to, že po obci se vyplávají různé věci, takže v podstatě dávám tomu novým různé věci, ale chtěl bych být, abyste byli v mé kůži, vy všichni. Chce někdo ze zastupitelů tomu něco dodat, říct? Naše zastupitelstvo je počítám minimálně za 2 měsíce, protože tak můžeš zvolit zastupitelstvo. Mimořádné, jo, to je ano, to je jasné. Já jenom technicky, jako pokud ta nabídka bude jako je posledně, jakože nabídky jako pohledávky tečka, jako tak nemáme co řešit. Jako ta nabídka musí být tak konkrétní, že musím zatím vidět peníze, jako tak musím zatím vidět jako zajištění toho magistra Romka, jako že to opravdu zaplatí. Tak se nedostaneme do situace, kdy prodáme pohledávky a domluvím. Prodáme pohledávku a pak se budeme hádat, kdo vůbec jako ví tu pohledávku vlastně, jestli obec jako nebo ten, který nám nezaplatí. Ne, ty peníze budou složený, ty peníze budou předtím složeny na zvláštní účet, z kterého po podpisu smlouvy budou pohodlí. Takže to bylo, to trvá jako, to říkám, že jako platit může vždycky, jako že zaplatila ani korunu. Já bych doporučil takovou možná trošku jinou otázku. Já v podstatě, možná to víte nebo nevíte, se 15. ledna oslovil exekutorský úřad Přerov, exekutora Jindru Tomáše Vránu, kolik bych chtěl, aby jsme mu tady tuto pohledávku nabídli, tak v podstatě řekl, že bych chtěl zálohu po obci 5 000 korun a v tento případ si vzám svá Petra, jinak všechno vlastně bude učovat proti dlužníkovi. Aby jsme měli jistotu, protože, jak říká pan doktor Gazár, když to trvá v podstatě od 4.12. minulého roku, stále byly smlouvy, které byly v podstatě o ničem. Myslím si, že by bylo dobré jít po 2 cestách současně.
Pokud 14 dní tato smlouva nebude předložena, automaticky těch návrhů, aby jsme se zabývali, že tuto pohledávku dáme třetí osobě, a to je v podstatě exekutorský úřad Přerov. Protože, jak říkám, Salvatari na to by obec stál pouze 5000 korun, což jsou velice slušné podmínky. Tak exekutor záležitosti asi moc nepomůže, jako sice tu neznáme majetkovou situaci dopodrobná, jako, ale některé ty obecně známé věci všichni víme. Takže jako dělat si reklamu, že budeme se s bývalým starostou jako honit po exekucích, to taky jako určitě asi není dobře ani pro nás, jako ani pro ně. Tak jako dej pořád nabídku, ať si tam dá. Kdyby došlo tady k těmto věcem, nabídka tady byla konkrétní ze vším všude, ale bohužel, jo, tady ty věci, jak si lidické, a stejně, že 4. jsou se mnou, pan Hanák by tam měl svědčit, aby se převedl zpátky majetku jinak. To neseznamuje občany, neseznamuje žerovský, že by se pasuje. Ten soud byl podán, ten návrh podala magistra Nevadělová, protože převez majetek v době, kdy ještě nebyly žádné problémy. To si řekneme na rovinu. Až jsme podali žalobu na neplatnost převodu majetku, tak teprve stalo neštěstí v té rodině. Dívejme se, jak to bylo všechno následně, jako v času. Ne, ten druhý soud nemůže stornovat. Ten zabezpečuje, jako, že když se nebude platit, takže si žádný majetek. Já si chci, že to přinese svoje peníze, jako to je přinese. Ale ne, když nezůstalo nečistý, až potom se myslela, ne? No to nejde stejně tam že podám s těm, pojďte to na to majetku, který převedl starosta, ale stejně podal starosta žalobu jak na syna, tak na aby měli jistoty. Jo, aby to nekreslo, jak to tak. To podala magistra Nevadělová, protože když jste vstřícný a předložit smlouvy, které podal potom mě dvakrát žádala, aby předložit, že byla zabezpečení majetku, aby jsme vůbec k tomu soudu nepřišli. Tak je potřeba říct, že jsme ty dvakrát nabídli mimosoudní vyrovnání, jak jsem říkal, dvakrát si nás poslal nejde. To je taky pravda. Tak neproč ta spolehlost je to pravda. Já to bylo vysvětlené, to prodloužení počkáme, jak troška říká, ten měsíc volá se zasedání zastupitelstva. Bude se tady napadat. Peníze budou složené na depozity, jo, takže ve chvíli podpisu smlouvy budou uvolněny na obec. No ale jako rozumné, jako to zase neřešili x stran, jako tady pošle návrh smlouvy, ne, že ta smlouvy jako a pak si bude zase řeší problém občanského zákonnosti fyzické hry a takové věci. Stejně to, co je, soud může být 4. ten soud může táhnout ještě rok. Ten se potáhne. No, takže přece já budu, jo, budeme se odvolávat milion, že? Jo, to je návrh, tam mám zastupitelstva, to přepošlu magistra, si tomu taky vyjádří. Pokud to bude tak, jako nás si přeje, že tam budou garance, majetky, všechno, nevidím důvod, aby jsme tu smlouvu nepodepsali. Ale už tam je problém, garance, majetky, v ceně. Protože tam máš jako jeden úroky z prodlení, jako... A díky se pohledávka neodkupuje za částku, která to... To je tvůj názor. To je tvůj názor. Tak já jsem mu řekl, jo. Nějaký majetek se měl, majetek tam nezpečová 100% jako do výkonnosti. Takže já neříkám, že se ti neudělá jako nějaká úsluha jako rozumné míře, jako, ale když u nás přijde do nějaké organizace. Já po vás nechci vůbec nic. Takže zastupitel napište něco. Já bych chtěla, prosím vás, věci ještě do organizačních záležitostí. Právě bych pro vás seznámila jako zastupitele. V minulém roce na dostupných místech byla k podpisu petice. Já tady to důležité přečtu. Je to petice za zachování myslivecké chaty na svatém Antoníku. Na základě situace v mysliveckém sdružení Roháč žádám obecní úřad Blatnici pod svatým Antoníkem o zachování myslivecké chaty pro veřejnost a obec Blatnice pod svatým Antoníkem. Nyní, že podepsaní považujeme toto místo a budovu za tradiční hodnotu obce a jejího kulturního života. Dále
Jsme přesvědčeni, že prodej chaty soukromé osobě či organizaci je nevratná chyba. Jako občané obce Blatnice pod svatým Antoníkem navrhujeme odkup myslivecké chaty a pozemků patřících chatě od mysliveckého sdružení Roháč obcí Blatnice pod svatým Antoníkem. Chceme zachovat chatu na svatém Antoníku, aby dále sloužila pro odpočinek, relaxaci a pořádání kulturních akcí v rámci obce pro další generace. Já jsem několik těch aktů teda převzala, předávám to zastupitelstvu, těch podpisů je tam víc jak 150, s tím, že navrhuji, aby jsme udělali takové předběžné opatření a odsouhlasili ho, nebo neodsouhlasili, záleží na vašem názoru, aby zástupce obce v případě, že myslivecké sdružení Roháč se rozhodne tu chatu prodávat, tak aby zástupce obce vstoupil s ním v jednání o převodu či výkupu této chaty. Podotýkám, že vlastně ona původně byla v majetku obce kdysi dávno, takže by na to bylo i jakési morální právo. Ale z toho důvodu, že může se to udát několik let, tak by bylo asi dobře, aby jsme pověřili někoho z nás, aby v tom případě do jednání vstoupil. Takže mám tu někdo něco? Já bych navrhl paní místostarostku, protože ona v podstatě to myslivecké sdružení řeší od začátku, má přehled, takže pokusím já bych navrhl paní Svatou Vlajníkovou na toto jednání. No, proč by to neměli prodávat, protože to jim vůbec předala. Samozřejmě ideálně by bylo, kdyby si to nechali, ale ta situace může nastat taková, že se toho budou chtít zbavit a potom jako je určitě lepší, aby se stavili jako předtím. Nějaká spolehla by byla někde se to předal někomu a na těch není. Možná by bylo zde, takže každopádně připomínka. V prosinci byla v listopadu byla schůze mysliveckého sdružení, Roháč Blatnice, mysliveckého sdružení, které tady funguje desítky let, a tam opravdu došlo k tomu, že se hlasovalo o prodeji chaty. A nebo o likvidaci vlastně sdružení na návrh členů, kteří jsou současně členové spolku Antonínek, to si neznamená. Překvapilo nás, kdo všechno pro to hlasoval. To je druhá věc. Ale nějakým způsobem, když můžu mluvit za myslivecké sdružení Roháč, přes jednatel toho sdružení, tak si můžu říct, že jsme to nějak ustáli. Bylo to 14. Předseda mysliveckého sdružení Roháč nám taky není nakloněn. Ani místopředseda, nikdo. Oni prostě přišli ke spolku Antonínek a mají tendenci prostě zlikvidovat to, co tady vždy bylo vybudované, co se tady udělalo, a chtějí prostě tento majetek dát do likvidace. Staří myslivci a ti, co mají k tomu vztah, co by prostě nikdy neudělali ten krok, že by tento majetek prostě prodali, protože ten majetek budovali. A budovali to ne proto, aby se ta chata prodala, ale aby ta chata sloužila všem občanům Blatnici. Sloužila zdarma násilí. Aby tam mohli rybáři dělat noc, myslivci noc, aby tam mohli děcka dělat dětský den. A těch táborů, co tam bylo, a různých takových, tak je hodně. Jenže bylo to 14. Myslivecké sdružení Roháč tu bohužel díky úzké skupině lidí jako nevládne, nebo prostě nemá honitbu, neprovádí výkon práva myslivosti, takže šlo do pozadí. No a ti ostatní mají velké tendence prostě zlikvidovat vše, co myslivecké sdružení Roháč vždy vybudovalo. Chtějí zmazat všechny stopy po tomto mysliveckém sdružení, to znamená i pro. Takže další schůze tohoto mysliveckého sdružení Roháč má být v únoru. Jestli to ještě ustojíme, jestli to zase bude 14. To my už zaručit nemůžeme. Ale pokud by do toho února obec Blatnice poslala, teďka na základě té petice může konat, jak se vlastně nějak ve svým Michalutě spolku, ale pokud je tady petice na stole a občané si to přejí, tak by mohla oslovit myslivecké sdružení Roháč Blatnice s tím, že by toto sdružení, pokud teda se bude likvidovat, takže by veškerý majetek vlastně přidali obci. To znamená, tak jak chatu by si sice sami postavili, ale nějakým způsobem zadarmo získali obce, tak by teď toto sdružení, pokud ty chlapy, jejich 30 neumí hospodařit s majetkem, nedokáže se domluvit,
tak by tento majetek bezplatně nebo za korunu byl převeden na obec Blatnice. Potom ta obec by ten majetek nějakým způsobem získala, to říkám tímto způsobem, potom by bylo zaručeno to, že ta chata bude využívána dál už potom, že se právě mysleleckému sdružení nebo nepronajme, ale bude už obecní. A kdokoliv tam může přijít a kdokoliv prostě v tom areálu může fungovat, jak děti, tak dospělí a všichni. Takže kdyby teda zastupitelstvo řeklo, že pověřilo někoho, aby prostě udělal nějaký dopis a požádal myslecké sdružení Roháč o to, aby buď bezplatně nebo za nějakých symbolických podmínek tento majetek přešel pod obec, tak i dá se říct my nebo i ostatní by s tím souhlasili a podpořili by tento návrh. Určitě nepodpoříme to, co na nás tlačí ostatní, aby došlo do likvidace a dělili si nějakou částku a prostě nikdo z toho žádné peníze nechce. Jenom musí se peníze. To je vše. Já děkuji, já myslím, že to objasní úplně jasné. Když tam dáme prostě písemně žádný takový kulturu, se Kdo je právě nás v tomto případě zastupovala paní Zlatá Zajímová? Kdo je proti? Máš někdo zastupitelů něco? Já ještě mám jednu věc, je to zasah teda. Minulé zastupitelstvo jsme tady brali na vědomí žádost paní Romany Kubíkové o možnost směnu bytu za větší, a to z toho důvodu, že vlastně nynější byt, který je 1+1 a bývá 6 osob. 17.1. na soud došla žádost o výměnu obecních bytů od rodiny Galářovy. Žádáme tímto o výměnu obecního bytu rodiny Galářových s bytem rodiny Kubíkových. Rodina Kubíková životně potřebuje větší byt, předem děkujeme za kladné vyřízení. Takže tímto pádem vlastně paní Kubíková byla první jako žádost o směnu bytu. Tímto pádem se to vlastně jako vyřeší. Dodávám paní Kubíková. Taková technická, velká pneumatika asi jako náhradního auta je v lese, když se jde na hodínek po pravé straně. Je tam si za to kvůli pneumatice, to se dělá Já to se nedá nějak ošetřit, my jsme například s paní Peruškovou, bylo to myslím, že na začátku prosince, sbírali na kraji, když se jede dolů, tak bylo ve straně Odpočka, tak tam jsme sbírali lahve od vína, 2 pytle toho nazbírali. Někdo prostě zastavil a vyhodil, někdy nerovnité, prostě lahve od vína do lesa. Máš někdo zastupitelů? Něco? Já bych měl dotaz na kulturní komisi. Teď, jak vyšlo to poslední putování krajem Antoníka, tak nevím, jestli jsem se přesně přišel nepřehledl, ale není tam jediný příspěvek v Blatnice. Nechci vědět, že by kulturní komise tam musela dávat sama jako příspěvky, ale kulturní komise měla apelovat, požádat určité spolky a podobně, které využívají dotace a podobně. Nedělají nějaký příspěvek nebo něco. Samozřejmě z toho nám peníze netečou, ale tento budový se poměrně hodně čte a je tam Suchov, Nová Hota a Můžu říct v tom krátce. Je tam změna vlastně šéfredaktora. Není Miroslav Bartoníček, protože tam má teď nějaké prostě povinnosti mimo tady naše teritorium, i když tam bude dál přispívat. Je tam nový šéfredaktor Miloš Kozlubý, který na Blatnici se teda určitě dostane. Je pravda, že mu můžeme jako posílat něco jako preventivně, ale je to spíš náhradní posílání. Jo, že tam Blatnice byla opomenutá. Já si můžu doplnit na obranu, tak já píšu skoro o každé akci článek na A4, posílám to na bnn.sk, možná to tam čtete občas. Jo, někdy si opakuju, ale tak ty akce jsou podobné. Pokud, já si vážím těchto redaktorů, pana Bartoníčka a pana Kozlubíka znám z mládí ještě, ale víte, v čem je problém? Problém je v tom, že tento plátek vznikl, a je to dobře, že vznikl, jenže on má své redaktory a oni tam píší. Oni jsou placení z EU
A oni tam píší svoje články. Pokud tam pošle článek Hanák, a stalo se tak několikrát, tak pan Bartoníček ho vzal a dal ho na stránky Slovácko dnes, na ty svoje internetové stránky. On to tam dal, jako bez problémů. Ale oni to nikdy nezveřejní v tom, protože tam oni musí psat. Oni tam jako nechtějí, aby tam někdo velice přispíval, protože oni jsou za to placení. A pokud by tam bylo, že by začali všichni lidi tam psát a oni tam nic nedělali, tak potom by asi byl problém s tou dotací. Nebo nějakým způsobem s tím příspěvkem. Moje články tam nezveřejňují, jestli jeden, tak to bylo vše. A ty články jsou, já teď musím to pana Cábasu dát, že nám to zveřejní. 31. je mikroregion, takže tady to tam nanesou, aby když teda to nechtějí přijmout, tak ať to aspoň ten článek nebo o ty věci se zajímají a třeba přepracují nebo cokoliv, ale aby jsme tam prostě byli taky vidět. Jinak zase naopak byly čísla, kde jsme slyšeli od jiných starostů, že čím jsme uplatili, že tam byla zase sama blatnice, jo. Takže to byla spíš návrat těch článků do čísel. To bylo ještě byla Venta Fotíko. Občané, máte něco do diskuze? Musím se tady na to třetího takhle, jak dopadlo. Jaký třetí? Byly 3 žádosti na retardé doplatní. 3 žádosti. Třetí byla podala. Naše ulici podáme. To jsme projednávali, že na minulé zastupitelstvu. No, ale to se týká pouze vyplatných, protože by se ty žádost podaly až po zadávací, po zadání tady této dokumentace. Napřed minulé. Byla schválená zastupitelstvo, tak nekam bude problém. Klidně vám to tam potom, když se osvědčí, tak my vám to tam necháme udělat. Tak já si tam vznikl jako problém, ne? Problém je ten, že asi Devi to teďka jistě, ale myslím si, že vaše žádost došla potom, až byly vlastně, až byla podepsána smlouva na tyto 2 retardery. Potom teda došla vaše žádost. A v podstatě tato firma už to dělá 3 měsíce. Je to práce. Když se to tady veřejně schvalovali na zastupitelstvu, tak se toho neřekli. A myslím si, že se mi tak když to fakt došlo dřív, už je zastupitelstvo. Já vás nevím. Včera jsou to se je to tak. Podívám se. Další. A někdo než občanů. Rád bych prodlužoval tady toto zasedání, ale vždycky jsem se ptal na některé věci a jak nám odpovídal, tak já bych jenom tady vám krátkosti seznámil, co se týká letnického sboru dobrovolných hasičů, který v letošním roce uplyne 40 roku od založení sboru. Několik letnických nejitele byl starostou sboru pan Miroslav Straka, za druhé největší požár dřevovýroba Jelének, oheň zjištěn v neděli, škoda přes 5 milionů korun. Za třetí největší povodeň řeka Morava, účast při záchranných pracích v Milopoští. Za čtvrté nejzajímavější zásah čerpání vody na Hřbitově v Louce. Za páté nejčastější zásah při čerpání vody z rodinného domku paní Máčelové na Štrku. Za šesté nejčastější místo požáru sušená zelené píce Blatnického družstva. Tak často tam hořelo, že jsme jednou dobu nechávali hasičské auto v družstvu, co se nám pak jednou nevystilo. Za sedmé nejrychlejší výjezd požáru Lesák, požár Lesa na Sluchově, autobus ve zbrojnici bylo v družstvu, a tak jsme museli nejprve k autu pokusem a pak dohánět ztrátu s výjezdem. Zajímavá příčina požáru. V sobotu odpoledne nahlášen požár rodinného domku v Dědině číslo popisné 8. Požár vznikl při pálení slivovice, škoda krovy, střecha, štíty, 15 krovů, poškozená várenice, odměna členům od majitele za včasný zásah a zachránění ostatní části rodinného domku 1 litr slivovice. Za deváté, největší detonace při požáru. V rodinném domku směrem na Blatničku při neodborné manipulaci došlo k požáru a tak silné detonaci, která byla slyšet po velké části Blatnice. Výjezd, hasiči veselí, domácí ze stavu pohotovosti na základně. Svědek, sousedový z Štros, chodil 14 dní s materním. Já doufám, že jak to výročí, že
otázky, co dáte k tomu určitě nějaké noviny, kde se tady to bude dát přes. 50. Největší požár okresu Hodonín, požár lesa směr Strážnice Bzenec-Rohatec. Na zdrolování jsme se nezúčastnili z tohoto důvodu. Úterý odvezl hasičské auto do opravy k firmě Inos Veselý nad Moravou v důsledku zajištění opravy brzd. Ve čtvrtek vyhlášen poplach, potvrzení přísloví, neznáme den ani hodinu mimořádné. Blatnější zastupitelé zhánějí peníze pro hasiče. Drtivá většina se dokonce zřekla svého honoráře. Zastupitelé rovnou na svém zajednání se snažili nízkou přímou položkovou pro hasiče nějak navýšit. 80% z nich se rozhodlo, že svůj honorář za leden věnují právě sboru dobrovolných hasičů, 20% jich pak věnoval fotbalovém svazu. Z roku 2012, zatím jsme ty peníze neviděli. Další bod, máme tady schody. To se odehrálo za starostování pana Josefa Váříka. Bylo potřebné dořešit schody ve Zbrojnici. Pozvali jsme firmu Pomajba, která za určitou finanční částku byla schopná, že by to udělalo. Starosta se k tomu vyjádřil. Za ty peníze, co oni to navrhují, rychlá rota to udělá bez problémů. Ten problém trvá půl roku a stejné schody nebyly. Nakonec od firmy Seiko se získalo za pomoci dotační, nebo tak nějak co jsme jim tam udělali, tak navedeme po finanční částku. A pak firma Pilčí za 20 000 schody teda udělala. Tak to jsou ty 3 starostové. Tady mám toho posledního, nového. Připojení vody a kanalizace. V roce 2010 se zjistilo, že koupaliště je v takovém dost zvláštním stavu a části hasičů, fighting a mládež se tam přemístili, dali to tam teda dohromady na základě toho, že požární Zbrojnice neodpovídá o stránce hygienické a podobné. Tak na té Zbrojnici, aby to odpovídalo té stránce hygienické a podobné, tak se tam provedla výstavba sociálního zařízení, záchodu, sprch a podobně, všechno nachystané, bývá tam dokončit topení, firma pana Staňka udělala na pořád, že to topení vystálo 30 000, aby to bylo tak trošku v pořádku. Zvenku to vypadá všichni, jak to vidíte, že tam potřebné předělat telefejku a mohlo by to být třeba na ty oslavy nachystané. Pan starosta Hanár, dokonce dobrý den z Kůry nebo do Flikaných knih je poslané psané, že cesta se prý bude dělat, tak při té příležitosti možná i voda bude na Zbrojnici, tam na ty záchody, na tu sprchu. Ten 12. bod, který jsem si tady nechal, to letnické nej, aby to nám všechno bylo tak, jak to má být, tak jsme tam opracovali nesčíslné množství hodin a udělali jsme to tak, že vedle jak je auto, tak tam vedle jsou taková šatna, kde budou navrchovat společenská místnost, a všechno to tam je. Tím pádem, že jsme zastavili ty dveře, protože z jednoho důvodu za hasičským autem, které mělo být postavené na garáže, byl by tam vezený ten vozík, a ten zatím stojí pořád, jak se jde ke kulturáku, tam na dvoře, ten si to auto nepotáhne. A další auto, které by tam mělo být údajně zaparkované, které by tam mělo být, což zatím je soukromé osoby, tak doufám, že tam teda nebude stát, že to tam zůstane tak, jak to tam je. To se týká stavu členské základny, v současné době 29 členů, 106 žen, 18 dětí. Současné vybavení vozidla SAS 25, když se to starostové neměli nikdy lehké, jak ti zastupitelé vždycky nějakou tu formu od vás, nebo jsme se snažili nějak prosadit. V současné době vozidlo hasičské SAS 25 bylo pořízené v roce 77 v Hodoníně a od roku 85 přivedeno z požární stanice do Blatnice. Co se týká vybavení, co přijímají v tom autě, šilby Galet, 6 kusů zakoupených v roce 2004, hodnota 51 900, zácahové rukavice Sydney, 6 kusů hodnota 11 242, polohové páse, 6 kusů 13 200, sekerka 6 kusů 2550, závěsník na sekérku 1560. Letos jsme dostali, nebo loni se dostali dotace, celkové částce 52 000, dále se to všechno do vozidla, všechno do dělovače, v roce se dostala částka 15 100 na pílu, která je v autě. Mimo to bylo zakoupené kalové čerpadlo, na 20 000 a je tam kompresor. Já bych jenom upozornil, tak jak říkala tady 14. února, myslivci mají
jakési sezení, hasičů na takové sezení, kdy definitivně končí výbor, který to koná léta páně, co to jedná z roku a co to nový výbor, jak to zvolí, jestli bude podporovat ty akce ostatní, to nevím. Tak mám jenom tu informaci, protože nám ta otázka je divné, že Sbor odboru hasičů jménem jsme požádali na prapor, který stojí 40 000, my jsme chtěli 15 výbor nápadlo, jakým způsobem se financovat. Není jasné, jestli to prošlo nebo neprošlo, ale tak to zase nedopadne. To tak jenom na informaci, čo na věci viděli, když vám nevěděli, co jste hasiči, co jste dělali. Já bych jenom tomu chtěl dodat, že prožila memoriálna chatka a pan starosta hasičů byl schovaný za časem, protože ten měl vidíte baterii, ale mohl být. Dám tomu já jenom k tomu řeknu jednu věc, to je jeden jediný věc, který jsme neměli, ovšem musíme to dotáhnout do konce. Ta budka, co to tam je to jistého blednického občana, který to oznámil na obec, že to tam bude odpalovat, nebo tam bude čistý, mohl by ho tak jmenovat. Není tady, víš, o koho se třeba jedná. Když jsme byli na Trojnici, měli jsme teda ten problém, že jsme na baterkama, že jsou tam ty výlavky, to tam máme trošku ve zkratku, a říkali, jsme chtěli, když tam vyvěřeme, a on říká, nikde nejeďte, já jsem to nahlásil na obec, to je moje, já to tam věru toto. Jo? Možná by to bylo. To je jedno jediné, co jsme teda nevěděli. A teď jsou tam 20 roků, jestli někdo má ruky, tak jen nám přebere. Mě trošku trápí tady ta debata o těch bankách. Já si myslím, že zastupitelstvo to mohlo vyřešit i dneska. Úplně jednoduše, kdyby třeba se odsouhlasili, že v té že se bude splácet 84 500 korun a není se o čem. A potom je tam jedna banka, která je lepší. Takhle se v podstatě to jsou stejné daně. Když se jenom rozhodne a nebude dodržovat s tím, jakýma advokátama nebo kdo s tím, bude akorát postupovat. Já mám tady k bance jenom poznámku. Já si myslím, že bylo jasně dané, že byla ustanovená výběrová komise, která vybírala obálky. Výběrová komise nikoliv nenavrhuje, ale výběrová komise určí vítěze. A pak, když byl vítěz, tak tím je to vyřízené. Máte někdo dotaz? Já bych se chtěla zeptat, jestli by v těch dotacích se nenašla částka, aby se odklidil ten bordel z toho řádku. Vy se nesklidíte, zastupitelé a celá obec? Jste jediný občan, který tady zvyšuje hlas. To je hnus. Já tomu zrovna něco řeknu. Předpokládám, že to teď jmenovat, vysvíte, je to u mostu. Ano, tak já jsem zrovna jako s panem o tom... On do toho nemá co mluvit s Fatulkou. Ne, dostal lhůtu do minulého pondělí. On není Blatničan. Dvakrát dopis, ano, ale týká se toho. Zrovna jeho osoby. Bylo slíbeno, že do minulého pondělí bude odstraněno. Něco se tam dělo, ale spousta věcí tam zůstala, takže já jsem to dneska byla nafotit, ty fotky už mám stále v počítači, s tím, že se přímo vyčíslí, už pan starosta zjišťoval, kolik by stálo likvidace tohoto odpadu, kdyby to prováděla firma Rumpold, jo. Bajočko to vychází asi na nějakých 4 až 5 tisíc korun. Pokud pan dostane přímo vyčíslené, dáme mu ještě jeden termín, do kterého to bude pryč, pokud ne, firma Rumpold to odveze a dostane to přeúčtované. Děkuji. Ale abyste si nemysleli, že se s tím nic neděje, je se s tím něco asi zhruba 3/4 roku. No. Se předavují, nebo dáváme vědět, osobně tam vysvětlila a tak dále. Pracuje se tam Paní Jenka Palánová se hlásila. Já jenom bych měla takovou připomínku, když tady říkal pan Hanák, že se píše články ohledně kultury v Blatnici, proč se to nedává třeba na stránky obce. Protože to reprezentuje, jsou to kulturní akce obce a na stránkách obce to vůbec není. Je to na nějakých stránkách BNN na Slovensku. Takže spíš bych se přimluvila pro Slovenky, se akorát články jako kulturní akce, co se týká celé Blatnice.
A podívali se všichni, protože se to zde stalo. Já jsem žádal o přístup na webové stránky do sekce kultury. Bylo mě sděleno, že ten přístup nedostanu, že to tam bude dávat. Jenže ta potom šla na mateřskou jedno s druhým a už není možné tam ty články dát, takže jestli je možné tam zřídit přístup, jo, ale jako... Odečíme se a 6 kulturní články budeme, co se týče obsedávání na obecní stránky. Děkuji za příspěvek paní Ženice Pavalové. Máte někdo nějaký? Já bych měl ty retardérů. My máme normálně zadarmo tady takovou čeku retardérů, kteří to provádějí. Na Droháčama, když půjdete od Kusákového hore po statky, dneska to udělá rychlá nota, protože jsme to před 14 dny a ukazovalo se kopátko, chlapi jako řekli na rovinu, my to klidně nebudeme. Dělali to ti samí kluci, kteří nám ozdobili Vánoční stropek, ti kluci chodí buď do 8. nebo do 9. třídy, víme, kdo to byl, ty jména známe, ale člověk, který je viděl, se bojí svědčit. Je to smutné, že 14 lidí a 13 lidí v akci, tam dají barikádu, odešel, rodící stromy a občané mají strach dojít a říct, tento člověk to dělá. Že občaní to vyzvá. Třeba říkám, že tam stromy udělaný bordel. Sami lidi nám prostě ale Lani, já ještě něco taky. Nám tam lašou na stavbě, my taky víme, ale my tam máme kameru a my vlastně to tam, tak to zveřejníme normálně veřejně, protože to jsou opravdu výrobci, tam se ztrácají věci a hodnotné věci a rozumíš, to jako tak nejde dělat, tak někde musí být zveřejnění ty kluci. Když to prostě se tak přejde, víme, nebude, tak to budu dělat dál. A to jsou stromky tam, tolik má už se skutečně, však Honda ví, tak to by se taky stalo. Tak my víme, o koho se jedná, ale skutečně ještě jednou tam někoho, tak se to normálně veřejně, nech si myslí, kdo chce, co chce. My už jsme tak rozhodli, naši mladí teda, tak. Protože to, když nezakročí někdo, tak to půjde furt dál, protože oni mám zelenou. Kdyby jsme byli kluci, dostali jsme počují od rodiča. Přesně, ale v čím může někoho všichni máte strach, vy to se máte strach. Já nemůžu takhle hojit, protože jsem byl dvakrát na programové komisi, na to že jsme si dovolili napadnout některé občany. A tohle, pokud máte strach, že nejste informisti, tak už se třeba rozbili zařízení na mateřské školce, dělali tam bordel, odstolili nám třetinu vánočního stromu a skončilo to tím, že nám udělali barikády jak na 1. máje, na pražském povstání. Máte strach? Když to humátor, váš problém. Budeme na tím mluvit. Já jsem se dvakrát na podávkové komisi na 10. Políbali tomu. No ne, ale to fakt nejde, co si to dovoluje, ty děcka. Ale to je nikome rodičů problém, to nemůžu. Domy jsou takové domy, že vynosí normálně. Ale ty se kdo ještě má dotaz? Prosím, pan Vaka. Já jenom, než tady ukončíme, jak jste se bavili o tom, že budete kupovat ten pozemek Užišťan, pár metrů, vemte si to jako prvořadý úkol, než to koupí jeden zastupitel a potom budete mít problém. Vážení radnico, děkuji za účast a shledanou.